Dobrý den, vážení přátelé. Budeme dneska pokračovat v další sérii otázek, který nám vrtají hlavou a když je dobře zodpovíme, tak by nám mohli zlepšit život. Tak stejně jako minule od těch otázek jsem tady já. A jedna z věcí, která na základním semináři objevování skrytých schopností jako hodně zaznívala jako myšlenka, je vrátit se sám k sobě. Což zní strašně jednoduše a rozumně. Hůř se to dělá. A prosím tě, jak se tohle jako dělá v denní, běžný praxi někoho, kdo chodí do práce, má děti, rodinu, psy a tak? No, já si myslím, že k tomu vrátit se k sobě máme dva základní nástroje. Za prvé vnímat svoje tělo, které nás jasně varuje, když někam bloudíme, někam nás to zavádí jinam. No a pak tu cílenou meditaci, nejlépe každý den, sklouznout si, popovídat si s tím moudrým já, co jsem udělal dobře, co jsem udělal špatně, co bych mohl udělat lépe. To je podle mě cesta k sobě. A to není časově náročná záležitost, to stačí pár minut denně a člověk ví, že nejde proti sobě. Minule jsme se vraceli k tomu, jak meditovat a tak. A nicméně ten první signál, který zmiňuješ, je vlastně vnímání vlastního těla. Cítit, že člověk nejde sám proti sobě. Hele, co to vlastně jako znamená? Jako, že když mám migrénu, tak jdu proti sobě, nebo když chytím rýmu? No, když mám rýmu, no, tak už je to jasný, tak už jsem prostě někde, to už je zpráva, že už je to už je nemoc. A což jsem Ale alergik. Teď roste strašných květů, pilů, furt něco kvete. to je všecko výmluva, alergie. Každá nemoc je zpráva, bez výjimky. A vždycky je to o té psychické nepohodě, to znamená, že neposlouchám sám sebe. Ale já jsem myslel takový ty obyčejný signály, prostě cítím, že už jsem unavený, ale ještě to musím urvat. To jdu tam naprosto jasně sám sobě. Vím, že bych tohle jídlo jít neměl, no ale teď mám na něj chuť, anebo nemám nic jiného k dispozici. To jsou jasný takový překročení těch varovných signálů našeho těla, že tohle nechce. No, varovných signálů těla, když mám na něco chuť, tak to úplně není varovný signál těla. No to je mlsná huba. No Když a není to tak, že i to tělo z toho něco chce? Proč jinak bych na to měla ano, chuť? tady to není tak jednoduchý, protože někdy tělo opravdu říká, ano, tohle potřebuju, no, tak mi to dej. No. To je takový ten paradox, že může být předspaný objemově a přitom je vlastně vyhladovělej, protože to nedostává to, co by potřebovalo, tak signalizuje, potřebuju víc. No. A mu tam místo toho, nevím, vitamínu dá buček. No. Tak, jasně. Prázdné kalorie a tak. A nicméně, já si myslím, to, s čím se asi většina z nás jako potýká, je, že nechceme být líní. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že potřebujeme, aby ta práce se nějakým způsobem, že jo, stala, aby se uklidilo, protože ono se to neudělá. A když tu chvíli bych měla jako poslouchat svoji únavu, tak jako nevím, jak se tohle má stát, aby práce byla a já si odpočinula. No jo, ale Ještě jako nebejt za línou, jo? Ještě jako, že to není o tom, že si válím šunky a kašlu na věci. jasně. Ale kdo rozhoduje, že ta práce musí být udělaná teď? To je naše mysl, to je naše naprogramování. Zase je to otázka míry. Když to člověk zažene do extrému, já se občas setkávám při terapii s lidma, kteří mají extrémní požadavky na pořádek. A ten pořádek terorizuje. Takže vždycky je to otázka najít takovou tu nějakou přiměřenou úroveň úklidu. S dětma to vůbec nejde, že jo, to je marná snaha. Úplně. No a teď je otázka, jestli já se s tím budu trápit, nebo na tím mám ruku, no dobře, no teď školy oči, nejde o život. Takže odpočinout si, i když práce není hotová. Já si myslím, že to je rozumný, protože když si člověk odpočine, pak tu práci udělá snadnějc a rychlejc.
Dobře, druhý problém, který na tom si myslím, že vnímáme, většina lidí je, že kdy je ta hranice, aby člověk nebyl, že to rychle vzdává, jo, někdo hrozně rychle, to Jo, jako hrozně rychle, prostě řekne, hele, na to já nemám, to dělat nebudu a vlastně strašně sklouznou k tomu, za mě už je to jako chvílema náznak lenosti, by se člověk mohl bát, ale fakt to vzdávání se, jakože, jo. Já často slyším, já to neumím. Mám mm, dobře, teď to neumíš, tak se ale můžeš rozhodnout, že se to naučíš. Eh, Může to, tak jak to říkáš, může to samozřejmě překmitnout do toho až do té lenosti, ale ale a jak to tam mám, poznám? pak už tam mám to kritérium té meditace, zeptat se, jestli to moje moudrý já vnímá, že se flákám, anebo mi to schválí, říkat, tohle není důležitý, zjednoduš si ten život. Takže vlastně ochranou před tou leností, ale spíš jako vzdáváním se pohodlností je právě ta meditace s tím vnitřním já. Jo, jo. Já si myslím, že to je prostě takový jednoduchý kritérium, jednoduchý nástroj, který máme furt k dispozici, že když to řešíme jenom v té hlavě, tak tam je to hodně naprogramovaný, tohle se musí, tohle takhle by se to nemělo dělat. Hmm. Jo, dobře, tomu rozumím. A ještě se zeptám, druhá velká myšlenka, která na semináři jako zaznívá, je takový to nejít hlavou proti srdci. A to je něco, co mi připadá taky jako poměrně zásadní a zároveň dost problematický. Protože když to vezmeš jako přísně logicky, tak na papíře číslama, výsledkama, některé věci dávají strašný smysl, ale opravdu jako strašný smysl. Mhm. Ale člověku se do toho třeba nechce. A jo, máš prostě něco, ale je to výhodný, nebo je to rozumný, je to logický, je to strategický. Ano. To jako bez sporu, ale člověku se do toho nechce. A nebo naopak, máš jako věci, kde si říkáš, hele, ruku na srdce, úplně to není jako logický, nebo není to úplně výhodný, ale jako mně se to zdá jako dobrý. Tak asi problematičtější je ta první situace, kdy člověku to jako na papíře vychází, akorát se mu do toho nechce. No a teď je otázka, jestli jsem do toho nechce jenom proto, že je línej. A nebo proto, že to není v souladu s cestou jeho duše. Co si sem jeho duše přišla prožít. Ano, některé činnosti vypadají naprosto úspěšně, logicky, společensky zajímavě, ale není to v rámci toho, co si sem naše duše přišla prožít. Jak poznám, co Bylo si... by bylo úplně No, ideální, kdyby jsme dokázali si vymeditovat inkarnační úkol. Proč sem naše duše přišla, s jakým úkolem jsem přišla a co teda má naplňovat. To je ideální, ale to se někdy podaří při terapii, ale v takový soukromé meditaci, aspoň bychom si to vymeditovali do první zatáčky. Jo, tadyhle, tudle teda, teďka semhle můžu jít. To je v souladu, a to je to, co jsem říkal, to je to bejt sám sebou. Žít v souladu s tím, co si se moje duše přišla prožít. dobře. Tohle je zajímavý. OK, hele, já mám známou, která má pocit, že jejím účelem je, že bude se starat jenom o rodinu, o děti, malovat, psát, tak, jak se jí chce. A vůbec se nestará o peníze, o to, co manžel, protože prostě tady tam do toho, aby je živil. A má pocit, že to je její fakt jako úkol, že to je prostě to její. No a z pohledu venku, což nevíme, jak to je vevnitř, se nelze jako nevšimnout, že ten její úkol, který tak vnitřní jako hrozně přišel, je tak pro ní strašně pohodlný, až se mi to zdá jako zvláštní. Nemůžu říct, jestli to tak jako je nebo není, ale
Jo, rozumím, v tomhle máš naprostou pravdu. Občas se setkávám taky s lidma, kteří jsou hluboce přesvědčeni, že tohle je jejich úkol, tohle je jejich mise tady na planetě Jo, jo, jo. a přitom je to tlustý egoušek. Jo, jo. Hele, dobře, chci svůj úkol, ale nechci tlustýho egouše. Kde je ta hranice, jak to poznám? Já nevím, jak někomu naordinovat pokoru. To je dobrý. A naordinovat pokoru. Tak tuhle pilulku jsem Okay. ještě nenašel. Ale většinou tyhle ty lidi, kteří mají takovou tu velkou vizi a velkou misi, tak tam chybí pokora. Skromnost. Takový to velikářství, spasitelský syndrom, na to lék. To je pravda, tato známá na nás všechny kouká vlastně zhora s takovým tím, vy vlastně nevíte, co děláte, já jo. A já na ní koukám a říkám si, Jo, nevím, jestli já nevím, nebo jak to jak vlastně je. víš co, a tohle si myslím, že je varování prchat před takovými lidmi, protože ten, kdo opravdu ví, ten je v pokoře a ten toho člověka nebude, v žádným případě nebude pohrdat a v žádném případě ho nebude manipulovat někam. A jsme možná zpátky u toho, o čem tady už byla řeč, a to je trochu pochybovat. Takový to je jako Jo, i si říct, hele, dobře, tohle se mi zdá, jak jsi to říkal, za první zatáčku, jo, tohle se mi teď zdá, jako, že to je ta moje cesta. Uvidím, jestli to tak bude, jestli to tak doopravdy je, jestli to náhodou není jenom ego. jo, až do té otázky dojdu, tak uvidíme, jestli to vede dál nebo nevede. Prostě je to slepá ulička. Mhm. Ale proto říkám, taková ta úplně stoprocentní, že by člověk vždycky věděl na jedničku, Jasně. to je idealismus. Takže pojďme říct, že někteří lidé si svůj úkol úplně nevymeditují, oni si ho tak jako řeknou, co by se jim líbilo. A v tu... Postupně přibližují. Abych to... Aha, jo. OK. Jaký jsou cesty k tomu, aby se tohle dalo najít? Protože to si myslím, že je otázka, kterou má spoustu lidí, kteří hledají svoje poslání. Hodně se teď mluví o poslání. První poslání je být sám sebou. To je jako takový ty Není to trochu málo? syndromy. Já jsem na to trošku alergický. Spasíme planetu a spasíme lidi. A, jedno ze starých poselství říká, spaste se sami. Každý musí spasit sám sebe. Nikdo zvenku nikoho na duchovní cestě neposune ani o milimetr. Takže proto se furt vracím k tomu poslouchání, tomu hlasu své duše, kam mě to směřuje. A samozřejmě ideální by bylo, když jsme viděli na tu konečnou. Jo, tam mám dojít. Ale proto jsem řekl, lepší je stačí vidět do té první zatáčky a je to ze dne na den upřesňovat, konkretizovat tu svoji cestu. A jak se dostanu k té první zatáčce? Já bych doporučil tu meditaci s tím moudrým já. A to znamená, že když budu každý den chodit do meditace a ptát se moudrýho já, co je můj karmický úkol, tak to... Ne, to bych asi takhle ne, to by bylo otrava, každý den se ptá na karmický úkol. Ale jak naplnit správně zítřejší den? Že moudrý já není direktor, je to jenom konzultant. Já s ním konzultuju, jestli ty kroky, které se chystám udělat, jsou v souladu s mojí duší nebo nejsou. A co když něco strašně chci udělat a moudrý já říká, že ne? No jo, no, tak to se právě musím rozhodnout, jestli budu poslouchat toho egouška, který strašně chce, anebo budu poslouchat tu duši. To je vždycky ta svobodná volba. Aha, a co když naopak moudrý já strašně chce a já nechci? Znova, záleží na mě, já se můžu svobodně rozhodnout, jestli ten, alegoricky řečeno, volant svého života dám do rukou egu nebo duši. To se musím vždycky rozhodnout. A tyhle ty dva se málo kdy sejdou. Já jsem chtěla říct, že si myslím, že to asi jako mnoho.
Ale furt žijeme v té jako době, která vlastně a jsou tady i věci, které jsou jako praktické s penězma, s bydlením, děti, partneři a tak. Jak tohle sladit? Ale Já ono to, nemůžu partnerovi říct, počkej, uvidím, co bude zítra. no říct mu to můžu, že jo, jak zareaguje. Ale ne, dejme si právo nevědět. Dobře, já teď nevím, zítra to třeba budu vědět. My si furt myslíme, že všechno se dá naplánovat a organizovat. Já jsem si to sám pro sebe zjednodušil. Dospěl jsem k závěru, že ten vrchní režisér to má dobře zmáknutý a tak mu do toho snažím nekecat a to, co mi přihraje, na to se snažím zareagovat a pokud možno ne hlavou, ale hlasem duše. A zjistil jsem, že ten život je krásně, že to funguje a nejsem vůbec ve stresu. To zní dobře. Protože proč se zabývat zejckem, když nevím, jestli z toho zejcka vůbec dožiju. A to není jenom, že jsem teď starý, že jo? To se týká každého, nevíme dne ani hodiny. To je pravda. To je pravda. Tak jo, já myslím, že takhle to pro dnešek zase máme nad čím přemýšlet. A děkuji za nějaké odpovědi. Já děkuji za pozornost. Tak se zase uslyšíme. Jo, jo.